Zdarce, Jones, vás vítám u dalšího bombastického pokračování z Dyropédie a jsem tady opět se Spikem, já tě zdravím, ahoj. Nazdar. Tak, Spike teďka nevidíte, protože Spike nese co? Koníka nebo já nevím, jak se to... No, koně, prostě je to cool. No, prostě koně, samičku 145. Samičku 145, OK. Tak, a samca? Já... Nevím, počkej, na to se ještě pak podívám, ten kvecal není úplně ideální teď s tou staminou, takže nemíním zastavovat. Rozumím, rozumím. Tak, já jsem teďka naskočil tady našeho kvecela a já letím pro co? Pro samečka. Já doufám, že já mám samičku, nevím. No. Ten můj už je jasný, protože je vlastně tady u jednoho toho jezírka, takže já si tam zaletím. Bohužel, jak můžete vidět, tak jsem nahulatej, nemám žádný věci a je to z toho důvodu, že jsem pošel na giganta level 10. No prostě jsem pošel, nebudeme se o tom bavit vůbec. Bohužel odnesl to, pošel, no. No, odnesla to i Frey prostě, které, nebo odnesl to se mnou i Frey, který tam bohužel byl se mnou u toho. A to z toho důvodu, že já jsem vám vlastně, nebo respektive tak ne vám, ale chtěl jsem si pro nějakého raptora nějaký lepší level a bohužel to úplně nedopadlo prostě podle mých představ prostě, takže... Prostě Jansa udělal dalšího dina, no, standard. Já prostě nevím, já mám také nějakou takovou obměňovací obdobu. Tak, jinak zpátky k tomu koníkovi malinko, malinký moment, ještě tady s náma jeden, ještě tady s náma jedna věc. Tak, chrchlíček. Ty vole, kámo, ten kvecel je fakt bída, jako. To je epic, kámo, vůbec si nestěžili, to je superový update, ne, podle Jonesy. Ne, já jsem, jak už jsem letěl pro toho Baryonyxe, tak no. Už jsem jako tušil, že něco špatně, prostě. Už začal jsi mít taky nervíčky na update, kepičky. Ne, to nervy jsem jako neměl, ale prostě, že říkám, začal jsem tušit, že něco špatně, prostě. No, každopádně, vrátíme se k tomu koňovi, takže vám teďka vyskočil dozír, takže se můžete mrknout. Jinak, vlastně k tomu koňovi. Dá se na něm jezdit od levelu 25, což si samozřejmě ještě ukážeme. Dělá se na to sedlo, že? Ono můžeš ze sedlem i bez sedla. Můžeš, bez sedla můžeš jezdit normálně, to tě nějak neto, ale se sedlem samozřejmě mu to dá armor a za druhý můžeš házet z tohoto laso. Jo, takže my si to určitě a 100% uděláme s tím, že? S lasem a se sedlem. S lasem a ze sedlem. S tím, že teda teďka vám vyskočila mapka výskytu, takže se můžete mrknout. Člověče, nějak se mi to potrhává divně. Jak to? Tak seš na main base? Ne, furt se, ne, právě že už ne, furt se jako vracím zpátky, víš, jakože... No, tak to je ten epický update. To dělá u všech dynů. Já u ptera, kámo, s pterem se nedá lítat, to tě vrací. To je hrůza. Ne, že mě přijde vždycky, víš, že se tak zasekne jo, a vrátí se mě to? To je normální, to je díky tomu updateu epickýmu, víš? To se dělá na všech lítajících dynech. Dobrý, tak to jsem nevěděl, tak OK, dobrý, už jsem začal mít jako mírně nerva, že něco u mě blbě prostě. Ne, to je... Ne, že by to u mě normálně bylo dobře, to jako moc ne, ale... Ne, to je zase epické update, že jo. Prostě... Jivoj, kámo, já jsem si nezal ani to, ale dalekohled. No, tak to, jako jsou tam tři, je takový hnědák, je tam v takovém lese. Hnědák v lese, to mi něco připomíná, to je všecko, co hledám, je hnědák v lese. Byl u toho Alpha Raptor? Ne, byl u toho ještě bílej kůň 25, byl u toho asi 4 brontové. Řekni mi souřadky přibližný. No tak kámo, tak to po mě chce hodně. Hodně, hošané. To jako úplně ho nedávám. Tak. Chci u toho jezírka, mám tam za tebou dojet s kočkou, s kočkou tam určitě nejedu. No tak já ho na kočce asi nepotáhnu domů, že? Ale ne, že já bych ti ukázal kde je, ne? No počkej, a on byl jako směrem víc k nám, nebo? No, u toho jezírka, pod těma ruinama. No tady někdo staví, ne? No, tam mají ty Hunters, nebo jak se jmenou bejsku, a pod tím je to jezírko, no. A tam je ten lesík, a tam jsou ty brontové, a tam je ten kůň. No, tak se podívám, protože tady jsou nějací raptoři, je tady Alpha Raptor spawnutej. Stamina, OK. Já tam za tebou jedu. Nemusíš. Čověče, počkej, mi tady vyskočil update na grafiku. Ne, já si myslím, že jako to dopadne. Počkej, tady je někde, tady mě asi chce ukázat toho koně, bych typl. Je tam, jo, tak ten ti ukáže koně, no. Já mu to i napíšu. To
Teď mě řekne, že je vybil a mě jebne. No, aspoň, že tam zůstal. No, už na něm běží. Tak tady už můžete vidět, jak vypadá osedlanec. Hoši, to je zase, to je něco jak s tou kočkou, to je taky taková hurá akce. Počkej, jeho drobíšu. Nemám daleko. Jej, Kamza, jej. Hoši, hoši. Ze který? Tak napiš mu, že děkuju. Cože? Napiš mu, že děkuju. Je to ta 125? Já nevím, já to nevidím jako. Janze, děkuji. A ty jsi kde? Už někde letíš tam ke mně? Já už jsem u tebe. Už jsi u mě? I s tím koněm? No, to jako úplně, jako ještě jsem nad bránou teď, no, s tím epickým klecem i s koněm. Super. Super, super. Tak skočíš pro ty trojdňácký, hoď ho tam dovnitř a skoč pro ty trojdňácký vejce. Dobře. No hele, ty no, jako... No jde ho tam, on se nedespawné. No dobře, no. Doufám, že si kámo nevezu nějakou bídu úplně. Napiš mu, co si to vezu. Ne, on říká, ještě máme 55, že jo, tak jestli chceme, a říkám, že už tu jako úplně nepotřebuje. Když to teďka pustím na tom kvecelovi, bude to zdrhat? Jo. Dopustím někdy, aby se to zabugovalo. A jdu se kouknout, kolik těch kýblů potřebujeme. Takže já mám 145. Timing 5. Okulej, to. Já jich potřebuju 5 a ty máš 125. Ty jich potřebuješ taky 5, no a 5. Takže 10, tak mám jich 11, takže ještě jedno nám zbyde třeba na svačinu. No, zdrhal Dacan. Kámo, zase mám takovýho hnusohnědáka. Jinak dámy a pánové, jenom k tomuhle tomu zvířeti ještě, jo, než budeme jako nějakým způsobem pokračovat, tak vám řeknu jednu věc. Mně se to zvíře nelíbí, to neznamená, že ho budu nějak hejtit nebo něco, to ne, ale jako nelíbí se mi to, takže jako moc nečekejte, že na tom jako budu jezdit. Jo, jako projedu se na tom teď, ale jako moc to používat nebudu asi. Epické dino, na tom jezdím 24/7 kočka a tenhle dino, nebo dino. Kámo, ale ten jako to vracení těch jako zvířat vole není úplně dobrý. Tak to nefixnou, proč by radši přidaj nový zvuk orla, který je, když mu něco rveš do hřičky, takže epický. Tak jako je pravda, že musím říct jako, že ty zvukové záležitosti, nevím, jestli se nechali inspirovat třeba CSkem nebo něco prostě, ale... Kámo, hele... Tam taky místo bugu se řeší. No, s tím bych se vůbec nehádal, jako, že se nechali inspirovat CSkem. Že jako... prostě, když je potřeba něco pokazit, tak hrábnem do toho, co není potřeba vůbec řešit. Přesně, přesně, a dobře, a oni nejdřív zkazili, nebo teda pro mě zkazili ten speech, jo. Ej kam, dobře, snad to opraví. Vyšel 500, půl, počkej, kolik to bylo, já to tady někde mám ještě. 500 MB update vyšel. A říkám, nice, prostě oni to opraví, nebo něco s tím udělají, nice. Sednu na toho dina a začne se teleportovat. A dělá animace, no. Fakt už nevědí, oni nevědí, jak tu hru mají zničit, prostě už nevědí. No jako je pravda, že ta teleportace prostě jako, kámo, mě do něho půjde ten. No tak to ne, kámo. A ještě to ne. Pak klovni s tím kvecám, to taky je epic. Počkej, já musím zachránit koně. Kámo, tak jsem si dobil staminu a teď se vracím, to je prostě neuvěřitelný tady tohle. Ten kůň jako fakt zdrá, no jde mě po něm raptor. Aha. Pojď sem ty blbečku.
dobrý, Raptor už po něm nejde. To vajíčko jsme uklidil, že jo? Jo, do ledničky jo, Fertilizer, díky. Jak jo, jo, díky. Koně mám. A zase nemám staminu, ty vole. A kde seš teď přibližně? No před barákem, jsem ho tam pod tím modrým obeliskem. Jsem ho tam hodil do toho železného, doufal jsem, že ho to tam na chvilku bugne, víš, v tom jako v těch železech. A už tě vidím, jsem pod tebou. Jseš tady někde? Pod tebou jsem. Tak a ty na čem tam seš? Na kotce. Dobrý, tak to malinko prosím tě pohlídej, teď já si zase tady musím sednout. Pokus číslo 2. No jako nezdrhá teď, jo, takže... Nezdrhá, ale do zdi. Takže jako pohodička, spíš jenom ho chráň, kdyby tam něco bylo, tak... Nezdrhá, ne? Takhle nezdrhá, zdrhá. Ne, dobrý, já jsem chvíli zdrhal do zdi a potom to přešel. Zdrhal daleko rychlejc, tak já si nechám dobit staminu úplně, je to ta 125 kal? Ok, čeknu to. Jo. On ho vyplaší, ty vole, ne? On ví, že ho na tom kvecelovi nechytnu. Ach, no koukaj, jak zachytil. Protože se zabugoval do skály. Tak, teď přeletíme tady tu tvou bugovací stěnu. Kam on se tam buguje bez té stěny, ne? Já vím, no, tak tady tohle to tomu nepomáhá určitě, jako. Tak hele, vzal jsi ty? Vzal jsi ty věci? Mám je u sebe. Jedno nám zbylo, tak for fun, ale no. Už asi další okolně tady ne, musí moji troll do ní zabrat. Musíš je tam to, musíš si trošku namáhat prťky. Ale teď já mám prostě dva samce. A jedna, dva, tři, čtyři, pět samic a prostě nechce se jim úplně. No tak kámo, co to je? Jako se nechcou to pářit nebo co? No ne, no musíš jim vytvořit ideální podmínky prostě. A já mám, oni prostě bydli u mě v baráku. No to prostě právě ono, to jsou venkovní zvířata. A nejsou. Každý den prostě čerstvý maso, mají tam na noc jim zhasínám, aby si říkal. Na noc jim zhasínám. Prostě ne. Mají tam i klimatizaci, když prostě jim je nějak blbě, nebo taky tam šoupnu a hned jim je líp. Tak hele, tady moc k nám neutečou fešáci, takže ho tady taky někde spušťám. Gigantovejce. Oba máme takový epický, že? Krásný. Jo, dívá se, i ten tvůj je takový fešácký, no, a to nevadí, to se změní. To se no jo. Já chci černýho a budu mu říkat no, černý. Jo, úplně černýho, jo. Je černo, jako zebru už mám, takže to bych nedělal za stejný. Na počkej, hodím tě těch pět kyblů. Ty jsi udělal ty kyble už celý? Oni už byli hotoví a já jiný vajíčka nemám. Dobře, tak my si jenom ukážeme, jak se to dělá. Protože víš co, já jsem je teď nedělal, já jsem šel na toho koně odpoledne už na jednoho a tak malinko jsem je udělal všechny, omylem. Mně to nedošlo. Ne, pohodě, já jsem si myslel, že máš ty, víš, že máš vejce. Právě abych ti donesl vejce, že jo, vím, že jako to chceš dělat, ale prostě když vejce nejsou, tak... Tak se nedá svítit, no. Nedá, no. Tak, dáme si engramy, tady si dáme, jak se to píše. Máš tady nějaký metal ve smithy? Kdybych si opravil armůrek? No to klidně si oprav, myslím, že tam co bude. Aha. Tak, jak říkám, je to od levelu 25, takže od 25. levelu na tomhletom zvířeti můžete jezdit, což je docela fajn. Já se podívám teďka, co je na to potřeba, vám to samozřejmě vyskočí. Jo, máš tady nějaké meta. Tak tady se podívej, ne, nesmí ty, ne? Tam je 33 jako. O, tady je 23, no. Budeme nějaké posrádět. Sedla, co je potřeba na tohleto. Tak, hele, super, vám samozřejmě teďka vyskočilo, co je na to potřeba. Takže vy se můžete kouknout. Tak, máš u sebe nějaký dřevo? Nemám. Nemáš u sebe žádný dřevo, jo? No já rád bych si opravil věci a úplně to nejde. Ježmeredej pokoj, furt. O, už jsem boty aspoň. Ale mám dřevo. Prý tak, boty dobrý. Aspoň. Poště tak ty vole, já mu tam na vrchu pomáhám natěžit 2000 metalů, on mě tady pak přijde vykrádat. Tak. Kámo, a to si děláš prdel, mě teďka chybí metal ingoty na to sedlo. A mám boty. No to je pecka, ty vole. Hoši, to si děláte prděl, ne? Že on mě tady doma takhle na hovado prostě vyčoruje, ty vole. Už letím domů. Ty vole, hoši, tak to ne, tak to mě takhle vybere, ne? Já si říkám, jo, dobrý, tak sedlo máme prostě. A on mě vyžere tady tyhle ty vole, tak jde mi šest. Ale mám boty, kámo. To je pecka. Jsi moc hodný, ty vole. Víš, jak by mě z toho toho? Víš, jak by mě z toho bolili nohy, kdybych tady běhal pěšo? Ty vole, to je zmetek. Tak, hele, dáme tam metal. Ještě, že mám tu kočku, kam bych se letěl tím kvecem, tak...
Tyhle, tak zase bude chybět dřevo. Hoši, tady ta bejská jako super, já mám rád, že jsem tady dole prostě, ale mohl bych si to nějak zařídit tady malinko. Já koukám, že jsi vůbec zařízený, no. No ach, je to takový jako chudobnější tady. A pak mi říkal, jo, jako ty máš ty skříně dole, to teď se běhat sem a tam, no. Já aspoň mám pro co běhat. De. Ach, já dělám za ty vole, hoši, tak on je tady vykrade metal, prostě ne. Já bych to tady měl na to sedlo, ne asi. Aspoň, ne, mám boty. No to je pecka. Počkej, kolik je potřeba na toto? Ježíš Maria, nevím, teď jsem od tam odešel. Ta kočka to tak moc neuvěz. Počkej, hned ti řeknu. Hoši, tohle to je zase tak, já to tak nemám rád, když jsou tady tyhle ty akce tak narychlo. Potřebuji 25, mám jich 14 tady, takže jako... Pohoda. Jo. Pohoda. A že když vemeš 20, tak asi jako dobrý. Ne, já potřebuji ještě jedno, ne. A jo, no, tak vem stovku a to ani neuneseš, ty vole. Unesu, tak, musím to počkat. Kde máme koně? Neříkej mi, že utekli. Jsou tam, ne? Hledám. Neříkej mi, že je něco jako vyplašilo. Nemá co? Počkej, tady je jeden. Kde je ten druhý? Jaký ten můj, tam je nebo ten tvůj? To nevím, nepůjdu blízko, nemám daleko hled. Tak když jich vezmu 52 stačí. Asi jo. Tady nemá co vyplašit. Jo, ale kámo, že jsem se na to vzpomněl. Povídej. Víš, jak říkáš, že ty tvoje něco, ty tvoje baryonyx, nebo to něco dáš do salámu. No. Salám, tady na tom se neexistuje, tady je útulek. Tady je útulek? Jo, útulek máme na servu. Jo, a to je ten co? Týpek, co ti ukazoval ty toho koně? No. Jo, tak ty lidi, co tady přestanou hrát, nebo prostě tohle, nebo máme nějaký dina navíc, prostě nějaký třeba trajka nebo 20 ze začátku nebo to, tak ten týpek má takovou skálu, kde má takovou bejsku, já nevím, kolikrát to může být, 6x6, má tam narvaný úplně všechno a okolo má všude dina, úplně všude. Prostě levely 10, 5, prostě je mu úplně jedno, jaký level, ale prostě bere to všechno do útulku, všechno. Útulek prostě. Hodně ten ingoty. Tak půjdeme, tak budeme dávat do útulku teda. Prosím tě, a oběť na té kočce ty koně, který to jsou, jo? Nebo jak to jsou? A kde jsi s těmi tam? Tady, vole. Za tebou. Jo. Škoj v oči. A koukej, mám opravený armor. Pecka. On si to stichl za tu dobu. Pecka, tak my tady čekáme, ne? Takže. Tak teď mám hlad ještě do toho, jak jsem tady běhal. Takže už neexistuje salám. Já jsem taky vždycky ty těch dynů mi bylo líto a říkám, ale nebudu si je nechat v base. Říkám, no tenhle týpek jako koukám, že tam toho má dost, tak se ho zeptám, jestli jako nepotřebuje další. On si to jako bude dobrovolně, jo? Tomu řekneš, hele, je tady prostě trajk level 20, prostě základ nějaká pětka, tady je prostě dodo level, já nevím, 50, on jo, už si proto letím. Nebo letím, on vždycky dojede s nějakým dynem, já mu je všechny dám, že jo? On normálně na follow a táhne klidně přes celou mapu, je táhne na follow a to táhne dody, listry a takovýhle bullshit, jo? A všechno to táhne dobrovolně. Proč to dělá? Protože ty dina chce zachránit do útulku. Aha. Dobře, no. Pak kamo, minule přes půl mapy táhnou dva dody. Na follow. Hele, chviličku mě vydrž. No, nebudeme mu bránit v jeho dobročinnosti prostě. Jo, to je typický kámo. Ten kůň vzadu je můj samozřejmě, že? Předpokládám asi. Je ten tmavší. Dobře, tak to je ten vzadu, no. Počkej, ten světlejší je můj, jo. Ten je tak, tu, je ten vzadu. Vám tady teďka vyskočilo, z čeho se dělají ty kyble. Takže se můžete mrknout, protože bohužel jakoby teďka dělat nebudeme. Takže a už teď jdeme vám, na ně? Teď, jdeme na ně. Tak, teď vám to tam svítí. Samozřejmě důležitý jsou trodon vejce, jo? Pokud to nebudete mít trodon vejce, dělá se to pasivně, myslím, kytkama? Kytky jsou to, myslím, že? Mrkev? Mrkví? Mm-hmm. Tak, Spike, ty jsi to tejmoval, takže vysvětli proces. Já přijdu, Počkej, sedu... už na tom jezdím. Já už se tam jdem na to a ty já jsem myslel, že už na taky naskočí. Ne, tak mi řekni to, tak mi řekni princip, no, co udělal. Přijdeš k tomu, jo, hlavně k tomu nepřibíješ, jako že k tomu naběhneš, jo, ono se tě olekně. No má pomalu k tomu přijít. A čekej, než se tam naskočí jakoby zelený, prostě futbol postupuj blíž a blíž a čekej, než tam naskočí to zelený, ta zelená možnost jako nakrmit ho, jo? Nebo ta modrá. Pak ho nakrmí, rychle na něj sedni a zase no má jeho krm, jakoby furt toho prostě ti ukáže, on jakoby se začne cukat. Jsem tam. No, a on se teď mě zhodil. A uspal. Cože? On mě zhodil a uspal.
Ty jsi ho nenakrmil, musíš ho nakrmit. Nakrmil, dá se mu Ečko, naskočil Musíš ho mu. nakrmit a on se bude cukat a nakrmíš ho vždycky. Jakmile se Jakože, řekne. no ale já jsem na něm ne, já jsem si, já jsem ho nakrmil a sedl se na něj. No, dítě jo. A pak s tebou začne jezdit a cukat se. A když se začne cukat, tak ho nakrmíš. A jo, takhle. No a teď kde? No nevím, já tady jezdím furt na tom divokým. No už dostal jednu kybli, ale. No, tak to je dobrý, no, se nic nestane. No nic nestane, nic nestane. Já jsem tady ležel poměrně intenzivní chvilku. Kámo, je možný, že zaběh do vody, asi je, že? Mám ho. Dobrý, hele, prosím tě, vem něco, počkej, já si zvednu gamu. Ať vidíme. Prosím tě, běž se podívat, jestli ho tady někde uvidíš. Já, tady je. Máš, jo? Jo. Takže pokaždé, když na něho... Proč utíká? Musíš počkat, než přestane utíkat, on se tě teď bojí, že jo? A teď, když na něho sednu? No, on musí být pasivní, aby se nemohl sednout, ne? Nebo můžeš na něj sednout, máš tam možnost? Mám tam right. Tak rychle na něj sedni a zmáš něčko. Dal jsem. A běží. No, a dobrý. A už obeště mu, vždycky se jak má se cuká, tak mu ho nakrm. Dobře. Tak. Jakmile se začne kopat jako tady tyhle ty věci, tak Ečko. No cukat, jak má se neprostě nějak, on se tak divně mrdlá. On se tak divně mrdlá. A? No, a je to, a už ho tajmuješ. Aha. No on ti to tam dole napíše potom něco. 56% tamink. 80% jenom, jo? Proto tě jednou zhodil, že jo? Aha. Tak jinak vám to pro vaši informaci vlevo dole píše? I když mu máte dát. Kámo, 75%, já nevím, jestli to dám s tou jednou granulí ještě. No já nevím, ty vole, já jsem to nikdy ještě nepotol, že mě ještě nikdo neschodil. Tak snad jo, 25% mu to dá, ne? No jo. Já jsem to takhle nemohl, tady týpek se na to ptá, jsem mu to nedokázal vysvětlit prostě. No ne, budu potřebovat ještě jednu, kámo, nebo něco. No tak počkej, tak já ti, no já ji mám nahoře jednu. Jaj, 95% tamink. Nějakou zeleninu mě dej. Vydrž, jedu. Jo. No a on mě teďka zhodí, ale že? No, jasně. No, a mě spadl. Ježíš Maria hoši. To je zase debilní, vole, tohle to, že by jeden blil. Ach jo. Dostal jsem kopačku, takže už víme, že kopačka dává torpor. Jo. Ty vole, tomu tady spadne ark, prostě mi to tady letěl pro granulu. A teď já jsem právě už běžel a ono mi to spadlo, jako. To nevadí, takže mrkvou to dodělám, jo? Mhm. Jaj, takže hoši, na tohle se připravte. Od spajka malinko odzvina teď. Tyvo, no, Django, daří se. Já nevěděl, že tě schodí, když jsem ti říkal, jakmile se začne cukat, tak ho nakrm. No doufám, že ten týpek to pochopí z toho tvýho videa zrovna, jak se to má tamovat. Jsem to vždycky musel tamovat já. Ty vloši nám plave někam dopryč. Kámo, nebo tebe strašná ozvěna. Netuším proč. Vydrž. Teď ho něco sežere a mě jebne. Pojď sem. Už je to lepší? Ukáž? Ne. User disconnected from your channel. Hoši, tak dneska to je pecka zase. Tady je takováhle rychlá akce, prostě říkám, nesnáším to. Dívejte, kam až běží ten vůl. Teď mě řekněte, že to pak s tím kvecelem neotočím zpátky a mě normálně jebne. Normálně mě z toho jebne. Teď je tady zežerou manty a budeme mít po prdeli, hoši. Tak. Mám ho. Tak tam ho zahodím, sednu na něj, zmáčknem Ečko, prostě pořešíme to a
bude hotovo vyřešeno. Teď ne, kámo. Tak, malý moment, Spike se nemůže dostat do růmky. Tamhle vidím Karna, se nám tam... Ne, to je Barry Onyx náš, ok, super, aspoň že tak. Ještě ta stamina bída úplně hnus. Tak, pojď sem. Mám úplně nervy z tohohle zvířete, nebudu to používat, už on proto, tak je to debilní. Tak. Šup. To hodíme. Už by měl být vyklidněný. Tak. Sem, pohodička. Pohodička, bráško, pojď sem. Tak, 125. Ty vole, to si děláš prdel. A ten debil zás jde do vody, prostě ne? Poši, to je dementor. Pojď sem ty vemene. Kriste pane, nesnáším to zvíře. Tak, snad se mě podaří ho tady zabugovat. Ukaž. Tak. Tak, pomalé, pomalé. Pomalé, pomalé. Dobře, tak on půjde do vody jako. Hoši, tak tohle to mě jako nebaví, tohle to zvíře, to prostě debil. A mu to úplně padá prostě ten tamink jako. Ach jo. Dívejte, já to prostě udělám jinak, já to udělám normálně úplně na hovedo. Já ho prostě dám tady, kde ho zabugujem, prostě mezi tady giganta a ostatní. Já. Tak, kde je ten pitomec? Kam jsem to hodil? Tady. Hoši, to je tak neuvěřitelně blbý zvíře, že to snad ani není možný. Ach jo. Jak se k tomu mám asi teďka jako přiblížit? Ten mrzák co se tady mluvila poprvý, prostě já se tady s tím budu trápit, ne? S vocasem. Ach jo, Kristovi rány, pro boha, proč? Hodíme ho tam zas někam prostě. Fakt máme jako nervy docela. Pojď sem, ty blbečku. Tak. Teď mě tady zase zabuguje ten. Kde je ten pitom, jo? No, ono s ním nejde nic dělat. Počkej, to tam o tom drží uhni.
Ježíš Maria, proč? Proč do něho kopl? Ach jo. No OK, no. Tak uvidíme, jestli prostě zase zaletí do vody. On jde do vody zas. Kristovi rány. Hoši, tohle to je přesně ten typ zvířat, který úplně nenávidím. Prostě nejdebilnější tejmování prostě. Ach jo. Tak šup. Ještě je to kůň, ty vole. Mezi dinosaury dáme koně prostě. OK, no, tak jako jo, fajn, kůň. A ještě se to tejmuje tak debilně, že... A ten kolem jeho furt běhá jak Jarin prostě a nic. Tak. Tak, zkusíme ho tady vymrsknout na trávu. To kvecelání nebudu dávat pryč, protože to zase budeme potřebovat bez tak. Ježíši, to je vůl. Ježíši, to je vůl. A ti ho neplaší, ne? Hoši, úplně mám nervy. Fakt mám nervy v kyblu docela. Jako tohle to mě neba už. Tohle to už mě fakt neba. Tamhle iguanodon můžete vidět za bránou. Další nový dino, že jo? Tak. Šup, hodil jsem. Kámo, jestli mě ho vyplaší ten Jarin, tak ho fakt třísknu už něčím. Tak. A my jdeme na to. Zezadu, pomaličku. Nakrmit a sednout. Ty vole, děláš si prdel. Nic hoši, já to tady stopnu a za chviličku jsem zpátky. Tak, jsme zpátky, blbečka už máme snad uklidněnýho. Tak hoši, teď jsem se dozvěděl, že když se snažím, aby mu neuplaval, tak to dělám špatně. Takže počkej, co teď? Přijdu k němu, nadspu mu Ečko. Přijdeš, jako jednej, jo. Přijdeš. Jako doběhnu k němu normálně, na hovado. Když se na kreténa. Mám celek toho spina. A zaběh ti do bejsky. Tak, ty buzíku, pojď sem. Tak a máš to, vole. Tak. Tady počkáme, než se vyklidní. A tady si běhej jak chceš, vole. Kolik má těch procent? Nevím, už to padá úplně hrozitánsky. Ne, nepadá to vůbec, má furt stejně. Má furt 73,6 nebo kolik to má. Co čumíš? No kámo, tam pěkně zůstaň, protože tam už budeš navždy. Už je klidnej? Už je asi klidnej. Takže malý moment. Ne, ne, klidnej. Já koko. Dobře. Líbí se ti tenhle timing? Ne. Nelíbí se mi ani ten dino, ani ten timing, ani nic, co to dělá, takže... To mě se to úplně, kámo, ten timing je úplně super. Kámo, nechceš mi říct, že on teďka jako bude vytřepaný z těch zvířat, co jsou tady kolem? No, bude no. Já jsem zapomněl, že ty nemáš, přes plot by to nevadilo, ale ty máš vlastně nějaký venku, že jo? Jo. Aha. No. Tak on se jich bojí, no. Mám jít odházet dovnitř? No asi to odhážem, no, nebo jako co? Že to tady máš tak pěkně narovnaný. Proč jako? Proč já nemůžu vzít narovnaný, jo. Počkej, tak ty dáme sem. Hoši, to je teda... To bude dinopérie. Takhle se to přesně dělat nemá. Takhle je to přesně epický způsob tamingu prostě. Prostě tenhle idiot mě zasvoluje. Pojď, vyběhni ven. Tak, no ještě tady ten ale... Kde? No jak pustíme. On jde navrch, ne? Tady je orel.
Projde Oviraptor dveřma. Myslím, že jo? No tak. Kam on mě zaběh úplně do baráku? No ten Oviraptor je úplně dement, já ho prostě vyndám ven a zarec. Počkej, já mu otevřu tomu koňovi, ať táhne do řití třeba. Už to je v patak. Kde je ten blbec? Utíká směrem zas k té vodě. Oši, tohleto mě nebaví, nebaví mě tohleto. Neutíkej za ním, ne? No on zaspěl do té vody. Ale to já vím, však já už letím. Neutíkej za ním. No tak dobře. Epicky rychle kleca, no? Nech ho. No koukej, plave úplně do hřitě. Ale však já už letím asi za ním, ne? Čemu ty tam pomůžeš, že mě budeš plašit? Já bych chtěl stopnout, chápeš to? Ale to je jedno, však ať letí. Tak, přiběhnu k němu, zmáčknu Ečko, nasednu a mačkám Ečko, jo? Jo. Či už jednou, nebo mrkví tak dvakrát a máš, jo? Tyhle jsme to vypláceli, ty trodoní vejce, na takovýho mrzáka. Kde je ten kámo, debil? Kámo, kdybych ti ho zastavil prostě, ach jo. To je jedno, prostě nebudeš ho plašit už. A ty ho neplašíš, chápeš, že tím, že ho vemeš do kvěca, ho vyplašíš? Ne, hovno. Ach jo. Jsem ho nesl 4x a vždycky byl klidný potom. No jo, ale chápeš, když je vyplašený, vezmeš ho do kveca, tak je vyplašený furt. Ale prosím tě, Vyť už plaval v klidu. Tady ho někam pustím a uvidím, co se bude dít. Přiběhnu no. K němu, zmáčknu Ečko a když to nepůjde, tak ho zabiju krumpáčem, který nemám. Tak furt běhám jak debil kvůli blbečkovi a... Plizuji už toho mám. Koníček, to je... Co je ty vole? Pust ho, ne? Tak. To si děláš prdel, ne? Co je? No víc byl vole, jít padl na tebe. Na mě, víc jsem byl... Nechoď mě vůbec, vypadni. Tak uvidíme. Běž si z toho pro ke zdi tam a nech mě bejt. Ech jo. Čo nic vole, já to asi nechám, normálně to nechám vole, jak to zežeru žaludci vole, nebo já nevím jako. Co dělá teď jako? Teď, počkej, mě ti dám... Běž, drži ti! Teď ho buď to něco žere, nebo se bugnul. Bugnul se, nic ho nežere, to mi vidět pod vodu. Vystřel. Běž si stopnul ke zdi. Couvám. Chci vidět epického jungle, jak to provede. Debilní kůň. Debilní zvíře. Ten úplně top dino. Ticho buď. Debilní je to, jsem řekl. Je to nejlepší dino, kámo. Kámo, jestli jo, kde seš? Tam stůj a vůbec se nehybej. No uvidíme, nebe vůbec vyplašený. Tak. Vůbec neutíká. Ne, to je mnou samozřejmě, já jsem u něj a toho plaším já, no. To je tím. Co si o to myslím? Vydrž dělám, ticho, tě? Už letí, za chvíli se zastaví. Uši vole, to je normálně debil. To je mnou přece, nezapomínej. No. Ticho buď. To je normálně debil, to zvíře je normálně idiotský vole, k ničemu debilní vole. No, tak vidíš, že to není mnou aspoň. Ty vole, doufám, že tam bude teďka nějaká manta a já to zakončím tím, že zotejmnul ty. A jediný, co si o tom řekneme, je to, že se to dá zabíjet a doufám, že jsi to aspoň pelt. Není z toho, je sami maso a kůže. No, ještě je to k hovnu. A zabíjí se to tak na hovno, protože to furt utík. Plamenometem, vole, ze skorčedu si tady spawnu. Pro mého ugrilu zmetka, ne, fakt hoši. Tohle to až tejmnem, v životě na tom nepojedu, jenom se tady na tom projedeme spolu, já ho zaparkuju a přisávám Bohu. A ty myslíš, že ho tejmneš, jo? Ty zapustil do vody, ty trotle. Kdo ho pustil do vody? Ty jsi ho pustil do vody, ty Já vole. Jsem nic nepouštěl, já jsem nic nemačkal. Ty letíš a najednou ten kuj padá do vody, tak asi... To jsem byl zase já, že jsem ho vyplačil. Jo. Já ho nechám normálně něco zežere, vole. Ne fakt vole, normálně to mám už, to, je to úplně boost vole už. Tak se vyklidnil, nebo jako... Jako dobrý, nebo prostě co jako? Protože já mám fakt nervy, prostě se stává málo kdy, jako ve hře. Ale já mám fakt jako nervy už. Pojď sem ty debilní, debile, zdebilova. Počkej, chápu, že na to asi nejdu dobře prostě. Ale v momentě, kdy tady tomu paskřivcovi dám prostě 5 granulí strodona a ten dement prostě není schopen se zastavit, tak to je prostě normálně selám.
Los Salamos, prostě ti říkám. To je ten idiot. Kámo, a nemačkal jsem nic prostě, fakt přísám bohu jsem nic nemačkal. No teď ti došlo ty granu a on tě skopnul, ne? Ale ne, já myslím teďka, když jsem letěl, jo, že no, jako fakt, padl. Kamo, no já to nemůžu vlastně, u mě ve videu to asi úplně nemůžíš, ale to, fakt no mají zletěl, nejenom ten kuň padnul a ty, no jsem mě zemačkal, fakt. Ne, fakt jsem mě zemáč, to bude slyšet, že jo, prostě bude slyšet, když mačkám. Ne, tak to je ARK, že jo, prostě epické, jak se ti to teleportuje, že jo, tak. Dostává to full damage? Asi ne, neval, že? Ne, val, ne. Samozřejmě jako, když nemědíš, tak jo. Tak kámo, doufám, že si to užiješ v blesku. Padá. A zas pšum, už jede. Utíká? Jo, už jede. Zas do moře. Temno, bych řekl, co se tam myslíš. A co mám dělat jako? Zase jsi u něho, že? Jsem tady na šutru a koukám. Ty hovedo. Hoši vole, to zvíře je fakt dement. Já ho normálně utratím. Dáme ho do žádný, ne, žádný útulek, tohle se utratí. Kouk, a co mám dělat prostě jako teďka? Jako kam ho mám dát, aby jako se vyklidnil, nebo co mám dělat? Jako? Musíš ho dát někam, kde není voda. A toho jako mám dát kam, ty vole? No třeba na ten velký ostrov. To tady jako na centrálu se dělá docela blbě, víš? No, tak mně se toho nikdy, jako stalo se mi to jednou, on normálně, jak tam je u nás ten kopec, tak jsem mu dal k tomu modrýmu, on si se běh do toho lesa, tam se uklidnil, úplně načil a pak jsem na něj znova naset a bylo to. Já ho normálně hodím za ty skleníky a počkám. Hoši, tohle to je prostě fakt bída. Normálně mám nervy, že bych prostě fakt něco rozmlátil. Jako. Tohle to bude asi oblíbený díl, tady dělám to fakt jako nervy, že? Se moc často nestává. Já jsem úplně v chillu, v pohodě. Ale dělám za ty vole, nejdřív to svedeš jenom na spika, pak jakože to úplně nevychází, to si jíst na spika, protože prostě je mlč teď, to nikoho nezajímá. Moc nefungují, jo? Ach jo. Jaký epický taktiky ty vole, já se to zvíře snažím uklidnit, jako co mám dělat, no jo, a když já ti říkám, že když tam já jdu, abych ho stopnul, aby nepravil dál k moře, ty ho plašíš, ty ho hrozně plašíš. To dívejte se na toho kokota. No tak teď se vyděsil tebe, kámo. Cože? Teď se vyděsil tebe. Okay, že bylo vidět, že stopnu, od tebe úplně běží pryč, okay, víš? A teď když ho stopnu, tak dále poplave, víš? Tak hovnu, že dál neplave, vole, když je pořád stejně v prdeli. Tak ho hoď ho za brány, tam ho hoď, za bránu ho hoď. No. Ať běží do skály, může běžet, jo, on bude běžet do skály. Tak si vem kočku nebo něco prostě a tam je, tam tak jsou... Tak vydrž. Chvilku ho drž v těch drápech, já jdu pro kočku, vydrž. No tady chalikotérium a tak tady tak tomu nic neudělá, kamo. To když je val, tak to na to neatakuje. No jak mi... to vypadá čistě tady. Už mi běží kočka, vydrž, už běžím. Hele, já ho pustím a uvidíme, co se bude dít, jo? A mě neutíká směrem k moři. Ani neutíká do bejsky, do protože to je struktura a to se neuklidní. No já ho naženu, prostě padej v oce. Neho, chvilku ho nech. Chvilku musí běžet jako do divočiny, nebo jak bych to řekl. Chvilku vydrž. Ne vole, on prostě poleží do vody, vole. No nepoletí, prostě táhni. No, a až ho nasměrujem tak jako, že nepoběží do vody, tak můžem se úplně beknout. Ty vody tady stojím, tak asi sem úplně nepoběžíš, ty demente. Ne, dívej, já to dělám jinak. Tady stojím, halo, nic, vůbec. No dobrý, to je ono, dobrý, tak, a teď za ním nelíte, jo, vůbec úplně se nevyser, jinak bys ho měl dohledu, ale jinak jako nemám za ním absolutně nelíte. Tak běž tam, protože já nemám staminu a musím stát. Jinak bys ho měl dohledu. Okej, okay, já tady jdu pomalu a čekám, než přestane běžet. Nesmíš běhat, už, ne, ještě ne. Stáhnu vám gamu, ať vám to nevypálí oči. Ne. Už? Tak co to je za dementa? Ne. To bude prvá. Hoši, já vám to tady stopnu, tu naháněčku, ne. Za chvilku jsme zpátky. Běží, jo? Tak. Jsme zpátky. Tady pod bejskou se nám spawnul kuň 120, takže mám opět levelu nižšího. A zkusíme to prostě znovu, protože já prostě
tam ten furt běží, on furt běží prostě, furt. Teď měl se smažit ty tvoje turety, já umřu tady, vole. No, leď hodně vysoko. Tak. Dobre. Zkusím ho pustit. A ještě jednou mi to prosím tě řekni, jo, jak blbečkovi. Přijdu k němu jako narychlo, jo? Ne. Ne, nesmíš mu jako, nesmíš do něj vrazit prostě, nesmíš do něj vrazit. Musíš přijít a hned máčknout, on ti tam nabídne Ečko. No. On začne žrát, žere, já nevím. Chviličku, dvě vteřiny sekund, třeba. No. Úplně chviličku žere. A pak ti tam nabídne nasednout. Hned nasedneš, jakmile tam nabídne, hned nasedneš. A hned se začne cukat, tak ho hned nakrmíš. A pak už to prostě podle toho, pak se vždycky, jak se začne, on začne dělat to na ty zadní se stavět a to vždycky musíš nakrmit. Jo, jo. Takže pokus číslo 2. Tak pojď. A hlavně on nehází k žádným dinům, jo. Protože když do nich vejde, nebo když se jich dotkne, tak se vyplaší. Běží nebo ne? Máš? Ne, je v klidu. Máš mrkve? Mám. 38 mrkví. To ti nebude stačit, počkej mě. Nebo nevím, protože nevím, já jsem to tam přes mrkve nedělal. Tak pojď radši ke mně. No, tak vyhoď. Tak a běž. Já tě budu pozorovat dálky. Takže pomale k němu. Nesmíš se, prostě nesmíš do něj vrazit postavou, nesmíš vrazit do toho koně. Dobře. To je on, já jsem nedělal to píčo, prostě. Já se, to tam ani nenapsalo. Dobrý, ale běží do brány. No tak tam bude v klidu, že ho tam jenom jednou vyplašit. Dej to kvěcá do pryč. A do moře, vole. Ty vole, je tohle to možný, kámo? Ty máš na to kámo, kámo. Ale takovej pech, ty vole, prostě. Takovej pešek. Zkusí pak jako neskus, nechoď ze zadu a zkusí spít z boku. Jo? Dobře. To jsi mi minulou už pochopil, tak jsem ti toho zapomněl a jsem malinko připomenul. Máme přijít jako takhle z boku. Okej, okay, takhle jo? Jako no, nejde tři mu toho koně. Dobře, dobře, zkusím to, zkusím to. Hlavně jako doufám, že tohle to jako vyjde. A tam, no, no jo. Když tak pen. Nevím, co půjde. Pro tu desítku. Běží furt. Jo. No ono to přejde, ať se ti ztratí, no má, dej, ať se ti ztratí, ono to přejde. Nevidíš ho už? Ne, je za mostem. Dobře, tak, tak pojď ještě trošku celuně, ať se ti despawnej ten most. Aby on na nás neměl jako taky dosah. A on nic nesežere. Jdeš do řití s těm koněm. Jako není to úplně jednoduchý, no, dámy a pánové, jako není, no. To bude někde zabugovaný v bráně, ne? Okej, okay, jdu z dálky, jo, nechoď tam ještě s tím klecem, protože ty jsou jakoby, teď ne. Ne, on je na druhé straně už, ozdrhá. Na druhé straně běhá, aha. To je dobrý, a už jsou klidný, jo? Ukaž? Jo, je klidný. Je klidný, jo. Prosím tě, tak to tam nějak přeběhni. Okej. Okay. Vydrž. Je to čumpnu. Je klidný, že jo? Jo. A prosím tě... Já nevím, vole, no. Budu ti radit každý krok prostě. Jo? Já to nemusíš, ale prostě nechoď, jako... Nechoď do zádu a běž z boku, jakoby přesně na břicho, kdybys na něj chtěl sednout, přesně na břicho, jo? Dobře. A hned mačkejško, prostě to drž permanentně, to je jedno, že z něj i kdyby z něj zesed, tak hned na něj můžeš nasednout, to je jedno, prostě drž permanentně ebičko, abys ho stihl dvakrát nakrmit. Jednou z začátku a pak když už na něm běž sedět. A z boku běž, jo? Z boku.
Snažím se. Tak. A máš to na F10, že jo? Jo. No. A Ečko, Ečko, Ečko. Mám. No a teď bude jezdit a až má začne dělat prostě se cukat, jo? Jasně. Tak má se hned cukat, já ti řeknu, když tak bude to. Tak. Mám, to tady je vidět. Dobře, no. Tak. A teď už nevím, jen to je jedno, i když půjde do vody, kamkoliv, to je jedno. To tam je vidět, tak. Fokus číslo 2. A musíš to mít, máš to furt na F10 všechno. Jasně. Že? Dobře. Já už se ptám radši na všechno, víš jak. Takže hoši, ne ze zadu, ale z boku, to je důležitá informace. Teď. V klidu, to tam napíše, to ti napíše jakoby vlevo dole. No já jsem to nikdy nečetl, já podle ti to napíše. Budu necukat. 44% timingu, 100% efektivita. No tam jsi to směl posánout, tu efektivitu, jak tě zhodil, že? Tak co je blbečku? Tak dobré. Tak jsme v půlce, 55%. Hoši, takový nervy. Tak je to. Běž, ať vidím. Nech to běhat. A má to nekonečnou 100 minut, teda jako. Tak, 65. Hoši, já už ani nemluvím, protože už jsem úplně vyřízený tady z toho dementa debilního. Kriste, pane. Za všechno jsem mohl já, ale ne? Čekaj, teď za to můžeš, běhá tak dlouho, protože mě furt kroužíš. Ach jo, ty vole. Kdybych ti tady neradil, kámo, tak netejmneš nikdy. Tak je, jako to, že ty vole, to musíš přijít z boku, je docela bída, jako. A to ty bys na ní vraze, já už to úplně vidím, kdybys tam naběh a zared. Tak 175%, tam už jsme byli hoši, jo, to ještě není vyhraný, už jsme měli 95, jo, to ještě. A efektivitu máš jako? 100%. Tak to omezuje jen čas, tady raptor, no, ty kyble. Je tady raptor. No tak tím koněm ho úplně zrekčím. Je tady no, kvecel, ne? Tak tím, koukej, jak cuká. Ho nebudu uspím. Se koukat, tam u koně. Já ho uspím, jo, pak si ho. Už utíká, má torpor. Sem. Sem. A Kaspí. Dobrá. Co to je za level? Kam uspal jsem raptora 140 tím koněm. Tak, 86. 100%. Já mám hlad, takže doufám, že nepojdu na hlad. 96%, ještě jedno nakrmení hoši a je náš. Tak, já se nažeru. Z té zbylý mrkve zežeru všechno. Tak. Okej, okay, tady je ten uspaný raptor. Hele. Počkej, já upišlu toho raptora, to jsou free XPčka. Upišli raptora, mě to je úplně boost. Tak, dáme si na něj to sedlo. Udělal jsi mi taky, že jo? Ne. Yeah. Tak. A řekni mi, jak se dělá to laso. Jej, píšlu raptora, tak. No to byste měl někde mít v tom sedle. Já to teď nemám, protože jsi mi to nebyl schopný vyrobit. Jo, tady. No a co, jak to používám? No normálně si tam, to si musíš craftnout. Dobře. Dobře. Jdeš, já si jedu pro sedle. Touch a fiber, v pohodě. Tak, těží to něco? Bobula. Touch a fiber nic, jo? Ne.
debilní zvíře. Jo, ty nemáš vlastně sakr. Nemám nic, protože se na mě vyprd, tak. Tak počkej na mě, říkám, kdybys mi udělal sedlo, tak máš všechno. Kdyby jsi neopravoval u mě věci. Kámo, já jsem ti dones 55 metrů. To no bylo, to je sice možný, ale tam nebylo už potom dřevo. Tak máš bobra, ne? Já neměl čas. Jo, jo, jo. Tak, hele, kraftím v něm to laso, takže v sedlu je laso, ok, to je dobrý vědět. Třeba do budoucna jako. S tady tím dementním zvířetem. Mám okraj nervy z toho. Tak, mám ho vykraftěný, bych typl asi někde, nevím kde. Tady inventář, no, mám ho, kam si ho mám dát? Na jedničku třeba. Ok, tak, na jedničku. Už motám. A nic. To se jako rozbije, když se netrefíš, jo? Jo. Aha. Tak malý moment, dámy a pánové. Jak já nenávidím tyhle ty nový dina, prostě úplně, fuj. To je nejvíc epic. Tohle to je debilní, nejdebilnější z debila. No tak to určitě, to tak. Je nejvíc epic dina. Dámy a pánové, kdo to dokoukal až sem, tak musíte dát like, protože to jinak nepůjde, bez toho to nepůjde prostě, pojď sem ty tupý zvíře, pojď sem. Ty to by ještě chybí fiber, tak ježišmarja. Kolik toho můžu udělat? Kolik jsem to udělal? Já mám dvě. OK. Dám to na jedničku, je mi to úplně boost, už pojď sem, chytnu dodá. Nechytnu, OK. Dáme si větší cíl. Je tady parasaur někde. Je to něco většího, tak no. Parasaura chytnu, ne? Aby s tím nechytil, nevím co. Já se stihnu ještě vykraftit to sedlo, než ty tam vůbec něco uděláš, takže... Tak, zkusíme chytit parasaura. Mně se tref. A toho nemáme, protože se to rozbilo. No, OK, dívejte. Počkej, to epicky musíš nejvíc ukázat. Začínám mít ztrácet nervy, kámo, zase prostě. Tak počkej, kdybys mi udělal to sedlo, všechno máš, vydrž. Už mám fiber, všechno, už to kraftím, jedu za tebou. Ale já jsem to měl taky vykraftěný, tak jsem vykraftil další dvě, prostě. Ale ty nevíš, jak to vůbec používat, když teď to slyším. Tak hoši, touch zkusíme, nakraveme si tady nějaký touch, ještě je to tady je pětkrát, tohle to dělat v serveru, kde to je jednou, tak mě asi mrdne. Tak. Kde je to sedlo? Pojď sem, debilní zvíře. Tady máš touch. Tady máš 190 fibru. Kolik mě toho vykraftíš? Vykraftíme toho 300. Tak. Dobrý, hele, mám toho přes 10, to už snad půjde. Takže. Jedničku. Kde seš? Jsi tam někde u toho kvecala? No, tady se někde motám, pojď sem. Tak. Kde je ten parasaurus? Tady. Normálně to na něho hodím, jak ji střelím, ne? No musíš to mít roztočený, jo. A to roztočím jak? No to ono, když si na to klikneš v tom hotbaru, tak by se ti to mělo nějak začít točit. To se točí, prostě. No. Tak parasaura to nechytne. A pak levím musíš jakoby spíš trošku nad něj a ono to začne vypadat dolů to laso. Dila mám. Táhnu dila. No uvidíš, ale co pak počkej, nevím, co ukážu na tom. Nejvíc epický, jo, jo, tohle jako nic není, kámo, nějaký táhnu dilo. Nebuši, teď ti ukážu něco. Vydrž, už tam jedu. Pojď blbečku, pojď se proběhnout. Kámo, ta pajru to stáhne dolů? To nevím, ptera to chytne, ale to pojedu nevím. Tak, pouštím. Jak to pustím? Já to dopravím. No, mám. A co tady, co mi chci ukázat epickýho? No vidíš, už tam jedu. Jsem u toho, už jsem přes ten most, už jsem to přeplaval. Tak. No, už tady jsem. Tak, já furt motám. No, už běžím k tobě. Musíme najít ptera, jo? Tak ti ukážu něco jako dozor. Můžeš si tady s tím i pouštět draka, víš? Ty. Ptera mám. Mám chytit ptera? No, já nevím, kde seš. Tady kousek od toho kvecela. Jo, už, jo, chytil. Chytil jsem ho. Můžeš zeskočit teď? Ne, nezeskakuj, on by uletěl. Ty vás, to 35-ka. Jdeš. Aha, hitboxy, vydrž.
má to v hlavě, ale jako nějakou nic. Vidím, no. On uletěl, no, počkej, vydrž! Aha. Zlatá ne. Puška, že? Nebo červená, nebo co to má? Červená. Vydrž. Očekuj to. Kde seš? Tady. Jo, ty si ho můžeš otáhnout, jo? No, uspaný, jo. Tak to je dobrý, člověče. Na pohybování uspaných zvířat asi bude dobrý. A tady si můžu pouštět i draka, jo. Vidíš, jak lítá? Jo. Okay. A dostávám hity. Hop. A teď poletí. No a? Cože, jo, mi to ten kámen se rozřízl, si děláš srandu, ne? Hele, nic, dobrý. Dámy a pánové, tak jste viděli, jak se dá tahat uspaný dino prostě. Má to spoustu dalších výhod, třeba tím, že můžete chytit člověka, tahat člověka a tak dál. Takže, toho, počkej, takže takový jsi. Trošku troll jako zvíře, ten no, počkej, timing počkej. Je bídnej, nebudeš mě tahat. Mám nervy, nebudeš mě tahat prostě. Počkej, na závěr, ne. Musíme vynervovat pořádně. Tak, v ten moment prostě já se s váma rozloučím tady toho dílu. Kdo to vydržel až sem, omlouvám se vám, že to museli snášet. Máš tady kvecela. Mějte se moc hezky, my se uvidíme v dalších dílech. Takže mějte se, zatím zdarec. Čau.